jelem. No, debile, mě se motá hlava v tebe, ty píčo. Dávej. Kilometrů, kurva, dělej ty škulínej. Já vím, tam je cesta. Dávej. Chapi, dva před ním, dva za ním. No. Pokračujte. Já už si tam taky rád. Jaká je voda, Lukáš? Teplá, je pár. To je horko jak píčka. Jo. Jak si tam píčou machá. Dobrá, a mě bácha víc. Tam si počíneš kouč. Zelenka. Jak je to hluboko? Tady to je hluboké. Tam úplně zaletěl. Taky jsou to nebo vyčal. Taky to jenom, že vlastně tak už je to. Ty pomalý, kurva, už měl být na vrchu, dělej! Stej na útěku, piča. Všetci natáčají, kurva. Mě tam vymažte. Ty tam spadli šestá. Do kolena. Je, pozor. Super, převzal zelení. Čas vám tému nohu, nebo ne to? Po druhé, reflexe, piča. Ty jsi okoupaný, ale... Běž si. Jdeme zpátky na stavu. Jdem. To je nějak okoupaný, jo, Nebyl si to špatně, Světko, ale nemusíš se doma sprchovat už. Já si to taky užiju od někoho.